Michale, odehrál jste po dlouhé době zápas na postu, který je vám vlastní. Jak složitý to byl nebo nebyl návrat? Tak složitý asi ne. Já myslím, že tohle se nezapomíná, ať hrajou kdekoliv, tak je mi to jedno, hlavně, že hrajou. Měl jste nějak speciálně rozdané úkoly od Kangy, od Dočkala? Co máte a co nemáte dělat? Tak něco jsme si řekli před zápasem a vlastně chtěli jsme to plnit, bohužel šance jsme měli, chybilo nám klid před finální fázi, ve finální fázi měli jsme tam hodně šancí, bohužel nedali jsme a teď si to musíme vyžrat úplně do dna, bohužel. Michale, stalo se vám někdy, že jste 5 utkání po sobě prohrál v jakémkoliv dresu? Vůbec nevím, asi ještě ne. Co se týče toho dnešního utkání, překvapilo vás něčím Sigma? Asi nepřekvapila, my jsme se na ní připravili vlastně už de facto od úterý, věděli jsme, že mají rychlý hráče, rychlý přechod, ale bohužel jsme to nepřevedli, to, co jsme chtěli. Navíc vytáhli na vás vždy nepříjemného Radima Brajteho? No, vždycky dokáže se vyhecovat, ale ne, to asi nebylo teď vůbec o něm, bylo to o nás a my jsme to nezvládli. Tak velká změna je, co se týče třeba přístupu přípravy na utkání mezi panem Jílkem a panem Kotalem? Tak změna tam je. Jak jsem říkal, už v půlce týdne jsme se chystali, měli jsme videa, aby jsme tady byli úspěšní, ale to se nepovedlo.